se z Žubrejka a dneska do Žubrejko z Pet Simulatoru 2 z Minecraftu s Martinem. Ahoj. Yes, yes. Dneska jdeme dál, lidi, dneska pokračujeme dál do další zóny a už tady máme nový zase čestky, koukám. Oh. Vypadá dobře, ale dokonce nemůžeš spadnout do díry, což je dobře. No, jo. No. To je hodně dobře, já už se bál. Právě, no. Díky bohu, no budu tý lávy, že? Ale nemůžeš stoupat na ty magma bloky. No, o to nevadí, když by si prostě jenom trošičku opál zadek. No, ale koukám, že to tady docela dává jako docela velký peníze, což je docela fajn, jenom teda, co jsem tak koukal, my potřebujeme se 30 tisíc na další teda pety nový. 30 tisíc? No. Počkej, co? Není za... ten mít nádob za ty epický? Ne, 30 táců a pak za ty nejlepší potřebuješ 100 táců za jednoho. Počkej, tak na to se radši kouknu, vlastníma očima. Jdem se na to podívat, jdem nakupovat lidi, což jo. Cože? Jde to? No, takže asi tak jo lidi, Martin tamhle začne teda otvírat, co to je? Hele, út. Co to je? To je út. A to je z čeho? Z doktora Hu. Aha, já jsem ho neviděl. Pána času. Dobré, tak otvírej dál. A tohle je strom. To je strom. End. No lidi, hoďte tam like, jo. Jo, další. Tak jo. Běž si otevírat. Hoďte tam like a jinak za like dostanete tady tohohle jednou taky domů, jo. Chápeme se. Jo, on je to takovej po... Počkej. Jo, dobrý. On je to takovej... Co to? Luck! Oj, yes, dostal jsem luck. Ne, další. Nechci dva lucky. Počkej, co tam bude, doufám, že ne třetí. Dobrý, mám strom. Počkej, proč mi to mluvilo? WTF? Bylo divný, dobře, mám teda run. Ne! Vážně mám třikrát luck. Jestli chceš, můžeš si tam vzít slepici. OK. Ach jo. A tak prostě pokračujeme lidi dneska dál, hezky tady v tom simulátoru, musíme teda nazbírat samozřejmě zase levely. Potřebujeme momentálně teda 30. level, aby jsme se teda, no 35. teďko nevím. Ne, 30. level potřebujeme proto, aby jsme teda měli přístup do toho, do té další zóny. A 35. level myslím si, že potřebujeme proto, aby jsme mohli jako vyhrát, jako jeden přesně z nás, tak. Jo. Jo, jasně, takže tam možná třeba bude ještě nějaká jako další zóna, do který když se právě dostaneš, tak možná jako... A tam zaplatíš, no. Těch, jo, 500 tisíc? No, myslím, že byl na začátku. Je to právě možný, no. No, těch 500 táců bude podle mě docela těžký jako vybrat. Ne, že ne, to bude docela jako voser. Uvidíme, no. Já už mám zase 111, takže já jdu zase kupovat. Jo, já si naberu 60 a taky půjdu něco koupit. Yes, tak počkej, tak tady šup, za 30 tisíc. Uvidíme, co dostanu. Já mám sněhuláka. Sněhuláka? Jo, a to dávám Mine Faster. Takovýho trollovýho sněhuláka. Dobře, za 30 táců ještě koupím jedno. Je, yeah, počkej, možná to je to, co máš ty. No longer starving. Co to je? Já nevím, mně to přijde, jak kdyby to byl někdo prostě z nemocnice. Taky mi to přijde. Jo? OK, tak. Ber. Tak dobře já. Sněhulák! Nice. Jo, a já mám všechno už. Vážně? Jo. Jo, takže mě zbývá jenom luck. A tu slepici jsi nevzal? Co jsem tam měl? Já jsem si ji vzal, ale ono se to nepočítá. Aha, no, tak to je pěkně teda naprtnu. Jak předtím to bejvávalo. Hej, ale abych si ti přiznal, ten Mindfaster, ten je jak svin dobrý. Ten Mindfaster, to je jak dobrý. To prostě jenom držíš a prostě o to instantně ti to vybajnuje. Wow. To je hodně dobrý. 165 tisíc, myslím si, že tentokrát tím pádem asi to nebude zase takovej voser, jak jsem říkal právě s těma 500 tisícema. Že to asi nebude tak hrozný. Je, počkej, máš 30. level už?
Já už mám 30. ale já si koupím ještě předtím ty pety. Já už jsem tam. Ou, kámo, tak ta zóna vypadá hodně dobře. Wow. Pojď. A jo, jak... Les Hungry, já nechci Les Hungry. A je to fakt, jak jsi říkal, že ta další zóna, pokud budeš mít leto 35 a 500 tisíc, tak mi tam ta koruna. Jo. Jdeme se do toho vrhnout, jdeme to tady zase vykopávat hezky všechno. Hele, tak mě padla to slepice, takže já jdu za tebou. Ale. To jo, tady by to trošku dropuju FPSka. No jako je to tady takový trošičku jako haluzi. No, chápeme se, prostě halus. Já si jdu koupit rovnou teda další dva pety, už teda ty ještě vylepšený, jo. Doufám, že mi teda rovnou padne lak, jestli mi nepadne lak, to jsme v hajzlu. Schválně. Co to je? Let's run, okej. Okay. Nevím, vypadá to jak nějaký postižený pták, ale ještě jednou to můžu koupit. Ne, já to postižený pták mám dvakrát! Zbytečně jsem utratil 100 táců. To je fakt jako úžasný. Jako teď ty petí bude sranda schánět, co si budem. Protože ten kdo hitne první luck, tak vyhrál, že jo? Právě. To si pamatujeme takhle z těch simulátorů velmi dobře. Oba dva. Tak pojď. Ty už máš, koukám, prachy na to. Jo, já si teď našetřím ještě nějakých 200 táců. Ať tam nejdeš jenom tak jednou, že jo? Právě. Zkuš tam tak, dobrý. Mi přijde, že ty... Počkej, ono je to nahoře hlavně. No ty česky se tady skoro nespavnou dole, to je úplně taký naprd. No 160... Ne, 100 tisíc mám. To hrozně laguje. Aspoň vyzkouším moje skilly z workshopu. Hele, já tam už jdu. Já už tam jdu, já to jdu schválně zkusit. Mám 135 tisíc. Prostě jdu to zkusit, jestli nehitnu... Pojď něco jinýho. O! Feeling lucky! No, takže to nevyhrál. Ne, uvidíme, jo? Jako asi jo, ale... Jdem to zkusit. Tak když nějak... tácu, tak já jdu otevírat. Jinak je to takovej teda, nevím, takový krab mi to teda přišlo zmajnovaný. Schválně, co tam dostaneš ty? Jako co si budeme jako... Já dostal dáleka! Oh, mine nice! Mine faster, no tak to je pěkný. Jako co si budeme, jako by se to taky může otočit už jen v tom stylu? Co? Tučňák, feel lucky! Oh, tučňák, nice. Víš jako, že si to může otočit i v tom stylu, že v podstatě já teďko nedostanu ty pety, co já potřebuju, že jo? Právě, to je taky možnost. To je to nejhorší, co může být, že jo? Já už jinak 35. level mám. A mám 200 táců, tak já se jdu schválně rychle kouknout na to, jestli to teda získám ty pety, co potřebuju, anebo ne. Takže co já vůbec potřebuju? Potřebuju dva. Haste a flight potřebuju, okej. Okay. Pojď. Okej, okay, mám daleka. To je supermine. Dobře. Jo. Takže to je haste. A teď potřebuju ještě flight. Pojď. Ne, do hajzlu! Nedostal jsem to. To je v hajzlu právě, to je o to jde, no, jakože tam jde o to, jestli ty to dostaneš nebo nedostaneš, no. Teďko jako právě. Ty pety. Když je nedostaneš, tak si prostě v hajzlu asi jako bohužel, no. Můžu se ti to furt opakovat do kolečka, no. Právě. Proč jsou ty bedny úplně nahoře, to je úplně naprd. Pojď, slyšíš tady taky to? Iron Golema? Nebo se to zdá jenom mně, občas jako... Asi tobě, no. Ne, já tady občas jako slyším Iron Golema, který jako dostává hity. Jako... Hele, počkej, teď jsem to slyšel taky. Jako divný, nevím, co to jako je. Jo? Počkej. Nejsou to ty peti? Teoreticky. Možná jo, no. Já jdu zkusit zase znova štěstí, ještě za těch 100 táců. Pojď. Pojď, kup to, prosím. Co to je? Fly! Co? Ale ne. Co chybí vůbec tobě? Jedna věc taky ne. Myslím, že taky. Bych zkusit, máš na to peněz dost? Jako mám, no, tak počkej, tak já to jdu zkusit.
Máš dokonce víc peněz ještě RNGesus, pojď na moji stranu. Máš jako víc peněz ještě jako než já, když to tam teďko dáš. No, teďko už máme tak na stejno. Když to dáš, koupíš za jedno. No, ty máš všechny, mě chybí dva. Tobě chybí dva? No. Já myslím, že jenom jeden. Jo, počkej, já dostal, zase jsem dostal kraba. Kraba, pana Krabse. A jo, dostal jsem dvakrát luck, pěkný. Jo. To je na prd. To je na prd. Takže ty už jsi asi na svojí cestě k 500 tácům. Já už mám 200, no. Já už se tady o to pokoju. Jo, teďko to slyším. Toho Iron Golema, tady je evidentně nějaký ten pet prostě je zabugovaný občas, jako prostě když někam skáčeš a takhle. A nebo je to intended zvuk, že to actually tak zní? Je to možný, nevím. 230, no jako těch 500 táců ještě bude chviličku trvat teda, no, ne že ne, jako. Ale tak, během chvilky 270 už mám. Navíc máš teď flight. A jo, vidíš? To se neuvědomil. Tak, děkuji za připomenutí, Martine. Nemáš zrač. Vidíš, kdybys mi to neřekl, tak já jsem furt dole. Já tam hezky doletím. Pomalu si to všechno tady vylutu. A ty ho máš nebo ne? Já nemám právě flight. Tak aspoň to můžu tam vylutovat já. Ach jo. Tak jo, dobrý. 390, už jenom 100 000. Tak já se jdu ještě zkusit do naposledy svoje štěstí. Zkus svoji ruletu. No teď jsem staknutej, pěkný. Nevadí. Já to dobrý, už to jde. Flight, yeeej. Yeah. Oh, aspoň něco. A ještě jednoho ti potřebuješ nebo ne? A jo, speed, ale to typu, že no, já už mám fly naštěstí. No, ten speed a... je takový, no. No. A je to tam. Je to tam, no. Je to tam, já to tam jdu vzít. A je to tam. Počkej, dám si to na sebe. Tohle se mi líbí. Konečně, po nějaký tý delší době zase. To mám na sobě já. Jo. A jako musím říct, že ta, jako ta ten pet simulátor vypadá jako dobře. Oproti... Jo, to jako musím uznat. Oproti... A hlavně tady to nejde bugovat. Jako no. Přes tím, přes ty, že si otevřel tu čestu, vzal si z ní ty předměty a nechal si tady jenom ten shell z toho. Právě no, to, kde prostě jsme to tam z toho vybírali. Já, nebo já jsem to zkoušel, jestli to jde nebo nejde. Já jsem to taky zkoušel, neboj. Oh, no. Ale musím říct, že zrovna to je ten level, jako ten předposlední, tak je fakt jako super, nebo poslední jako by v podstatě. No fakt je jako... super, akorát není super pro moje FPSka. No, pro moje taky ne teda, jako abych se přiznal, já se třeba kouknu, hej já tady mám 30 FPSek. Já tady mám, no teď když tady procházím 27. Já teďko 30... jsem si, dal jsem si dokonce i screenshot a to se mi to laglo na 2 sekundy, takže no. Je to hodně zabukovaný level, ale nevadí. No, my to tady asi ukončíme lidi, doufám, že se vám videjko líbilo, pojďte like a my se uvidíme ještě někdy příště u dalšího simulátoru nebo něčeho nějakého zase jiného. Ježišma, to laguje jak hovado, já jdu radši ven. Já jdu ven a jdu si otevří poslední vejce. Já počkám ještě do Martina, otevři to schválně. Pojď, speed. Jde ono? Jo. Yes, takže máme oba dva všechno, krom teda mě, já teda nemám tam kromě těch uncommon petů, který se rozbili v prvním díle. Ano, nevadí. Takže si tak, uvidíme se příště a zatím, čus. Ahoj.